Pod našima okny teče vodička, napoj mě, mamila, mého koníčka. Já ho nenapojím. Ne, já už nemůžu. Cudovně. Pěkně. Indra, kamarád, ja ťa milujem. A mne nie? Tebie najvięcej na świecie, komaru. No to vypijeme za to. Co to říkal? Že sa na to napijem. To se ví, že pijem. Indra, do dna, to je ono. A teraz nám niečo povedz, hej? Chlapi, já... Sám by som to lepšie nepovedal. Amen. No, kurva. Mně je blbě.